Dámy a pánové, je to ojedinělý okamžik nejen pro Karlovy Vary, ale pro Českou republiku, vůbec pro tenhle filmový festival. Velké poděkování patří Jiřímu Bartoškovi a paní Evě Zaoralové. Oni vstoupili do festivalu v roce 1994. Je to obrovský svátek, který v letošním roce vidíte, má spoustující atmosféru a to jsme na začátku před zahajovacím ceremoniálem v slavnostním sále Karlovarského lázeňského hotelu Centra Thermal. Když si vezmete, že mistr John Travolta přistál nad ránem na mezinárodním letišti v Karlových Varech, tak ten entuziasmus je opravdu záviděníhodný. Dámy a pánové, ladies and gentlemen, Mr. John Travolta.